Můžeš, Nad pomalinku. mým oknem mají ptáci upovídané ptáčátka. Celé léto tam Vlaštovky. vytvoří jen co otevřu. Ráno oči v posteli, kde pak se tu vzali. Táta Hajný mi řekl, že přiletěli z Egypta Ano. a na podzim tam zas zaletí. Na podzim tam Zas Co to je za východu sluníčka, že by to bylo? zaletí, zase odletí. Otevřel Za sluníčkem, ano. jsem udivem pusu a kde je Egypt. Aha, do Egypta oni poletí. Klárka, holka od sousedů tam včera odletěla Letadlem. letadlem.